Oké, okay, a pánové, vítejte u krásného videa. Dneska tu máme další teraz která se jmenuje Dark HUNTING, My ani vadej a dáme si play. Je tu Tap Top, top 2019, Wild Duke Hunting. Dáme si Tap Top Star, pánové, tak to podržujte, máme sátele. Já si krátce cíl, na té, jako vždycky. Dáme si klajím, je tu Go Hunting, je tu nastavení, prostě je tu no others, chám správně, nějaké prostě shopping, co já vím, prostě tento nákupní vozík, co je tohle, Pane Bože, a pokud správně že to nemám dělat, pane Bože, dneska nemůžu zabít slepičky nebo spíš husy, to nastav to, je to nastavený, takže je to zvuk, je tu jdu a dáme si go hunting satele, Pane Bože, dneska za mým kachry, cože, je, je tu gameplay, mode, jsou tu víceméně tři mapy, to můžu vyzkoušet, potom za koiny reálně, takže získáme koiny. Dáme si tu mapu, je to arcane mape, je tu red build, takže zkusíme prostě nějaké slepice zabít. To jsou slepice, to jsou ty kachny, takže necháme tu původní kachnu, dáme si nexa, to je jako zbraň, že by, jaká tady na zbraň, pane bože, to nemůžu vzít, a to zbraň můžu vzít, takže je to kofon form, můžu vylepšit, pane bože, to můžu vylepšit, což je, to vylepšíme, na 100%, cože, jak to, že to můžu vylepšit, jak to, že to je vylepšit, nemám level dvojku, to je správně, takže dáme si někde na pána vrska, tyto husy, nebo kachny, co já vím, jsou tu levelu 312, takže to dneska ráme, je tu celek, to můžeme level. Takže kámen, dneska to chtěl dorát, můj nájom, můj nájom, můj nájom, mě to bude fungovat, prosím slapice, že by kachny, prosím. Yes, mrtvá kachna, další mrtvá kachna, že by, ne, jo, jsou mrtvé ty kachny, nás skvěl pocit, prosím kachna, že ne, pane bože, je mrtvá, pojď je prostě, my zabili jici kachny, na to je čas, nebo není na to čas, nevadí přátelé, dáme si nějak zlevel, Dá už ale od toho že dneska bychom to chtěl nějak dorát, udělat si to nedáme, ta nic se stane, i tak bude u nás tam další oštídí, ho asi nedělá, co neplánu, ta plánuju. Prosím, že by kachny pojď. Hunting, yes, mrtvá, kachna. Hunting, ne, yes, hunting, prosím, yes. Kachna mrtva a další kachna mrtvá, že by pozdějí kachna mi chybí a dáme to Možná daleko ta kachna. Je mrtvá, vsa to je mrtvá, takže ta kachna bude umzela. Vsa to je nevadí, stačí si věci, prostě to hra. Hunting, to zabijím, prostě kachny, řízata, prostě jídlo, husa, kachna, prostě dá to oký smysl prostě, ale dáme to prostě, je tu Wild Duck Hunting, další od to je prostě, že by kachny, no, pojď. te kachny, no jo, už se nás pět dívám, pojď. Pane bože, yes. Mrdvá kachna se mi hodí víc, než živá kachna, žeby by kachny. Pojď kachna, je yes, poslední kachna, nebo dvě kachny. Smrtvá kachna, další kachna, že by, ne. Yes, Vyhrál jsem, zabil jsem je kachny ránou, takže ne pana, vyhrál jsem, poslední vlastně kachna, nevyhrál jsem. Kokoval levelu, dáme si quit level, kokoval levelu zvládnutých, to zjistíme právě teď, Máme nějaké coiny. Pane bože, jsou to mapy, takže v to nevadí, Dáme si go, dneska zkusím získat spojenou mapu, zkusíme do mapu. Dáme si game mode play, máme tu, tu je dáme si nějakou lepší kachnu, Cetole, pane bože, ne. Dáme si tu kazickou, dáme si next, přátelé, stávám tu zbraň, prosím tu vylepšit, prosím, že by. Yes, to vylepšuju, máme shotting. Pane bože, 158 coin, mluvám se, stále si věci, pane bože, grgám, sorry, mluvám se za grgy a prostě stále si horší věci, takže dáme si next, ano, vyníká od sem mám 4 levely, pane bože, co se děje, přátelé, krátky zase na teď, mluvám se prostě. Dáme si unting, ano, vzat, to je krátký a stále prostě čekáme a najednou prostě BOOM a slepice nebo kachny nebo mrtvé, že by, že by se mi zabil. Co takovou dělat reálně, kde jsou ty kachny reálně, prosím, ty kachny to nemusí být. To jsou ty kachny, co je, oni jsou tady ty kachny. To je kachna, nice, teď víš hustá, nebo kachna to je, no prosím, yes. je mrtvá kachna, yes, kachny jsou mrtvé, easy boy, sátele, easy boy, poč, že by, že by. Na mám pocit, že by yes, znamo jsem si jenom ráno, kachna je mrtvá, nebo husa, kachna, že by yes. vyhrál jsem tento level, krásný level, level 5 a dneska jsem to chtěl prostě dohrát, ne ještě jeden level, ale jeden level dneska dorajeme, prostě bude tak krátká scéna, u to ti stačí, to přežijete. Kachny mám zabíjet, takže zabijem kachny, prosím, tomu zdaleko ty kachny, moc daleko, to kola na boju, mám 18 na boju, že by, poč, prosím, kachna je mrtvá, reálně, bož mrtvá kachna, prosím, pojď, Yes, kachna je mrtvá. Další kachny, že by jsem zabil kachny, pojď, posím kachna. Nebo spíš dvě kachny. jo, dvě kachny, moc si posím. Yes, vyjde to, poč. pojď. Konečně nějaká večeře bude ulovená. Prosím, zabiju to, prosím, ne. Zabij to, prosím, zabij to, že bych Co je tady? Tu nic není reálně, takže čekáme stále. Ona to vyrájí, co já vím, prosím. To to ty kachny náš, kdybo si kachny, budete mrtví, no jo, pojď. Kachna, už je mrtvá, yes. Další kachna je mrtvá, dáme to, že by vyhrál jsem, prohrál jsem, to je jedno. Yes, baby, kachny budou mrtví, mám tu více kachen, můžu zabít, prosím. Poslední kachna, vyhrál jsem, že by. Poslední šance na víru, mu na to dáme, mu na to prohráme, poslední dvě kachny, prosím, že by. si kachny a vyhrál to, takže je to nereálný, jak to cílí, to nemůže, samozřejmě, Taky tu kachnu, to je nereálné, jde sami, to je nereálné, to je, je nereálné. Pane bože, prosím, musím prostě vyhrál jsem o ten nereálný prostě ten zaměřovač té zbraní, ale i tak jsem vyhrál, takže no to je spora, zatím máme next game, dáme si level complete, nebo jsem 138 kachy, nebo 130 kaché, ne prostě, to je prostě body reálně, peníze spíš, takže čekáme no to je způvodá, takže to jsou houby reálně, můžete to prostě trefit ty houby, nemusí trefit houby, ale kachny můžu trefit, náskej pocit prostě, kachny, yes, to je mrtvé kachny, prosím, to má takovou dálku a stejně to můžu trefit, reálně. Kachny jsou mrtvé, pora. No, kachna tady bude mrtvá za 5 minut, nebo za 10 sekund, pane bože, prosím, kachna, že by. Pojď, kachna, jako zo so spory. Zabijem ty kachny. Nemám nábojnice do pistole, mě je to jenom, prosím, zabijem ty kachny, prosím, že by. Pojď. Prosím, Tomky, se tak to to pro mě. Vyhrál jsem, kachna je mrtvá, pojď. Nazdar, vyhrál jsem, no konečně toto level, easy boy sa easy boy, my to dali, ne ta kachna, pane bože, tu je ta kachna, prosím, prosím je kachny a vyhrál to, prosím, prosím kachna, dáme to, že by se vyhrál, prosím, Psátelé, to je velké zklamání, má na to 40 sekund, prosím, vyhrál to, že by, vyhrál jsem no, komplit, takže je tu level celé a red, psátelé, takže je tu komplit, ale tu celé a red, dáme si next level, dáme si, prosím, věry, natáčám, se z nějakých 8 natáčám, natáčím se z 9 minut, pane bože, další let jsem nečekal, dáme to prosím, že by jsem trafil tyto usy, pojď, jsem mrtvé usy, no jo, kachny, pane bože, no jo, to dáme, easy boy, úplně easy level, pro nepřátelé, další další let odtaví, vyniká od další odtaví, dáme to, že by som jedal, poslední šance na víru, dáme to, na jsem jedal, poslední šance, vyhrál to, Vyhrál jsem tento level, sátelé, máme level kolikáty, to zjistíme, Právě teď, musím kachna, nedáme si level, prostě, pryč, hotový, nemůžu to zničit prostě, máme level prostě, kolikáty, dáme si go, hunt. a mám level prostě, dáme si next, a mám diváci, jdeme to tomu, že mám level, mám level 9, ok, takže dáme si tuhle zbraň, to vylepšíme na, na 500, a je to skrotový, všem chytím posledníci levely, dáme si krátký cíl, to vycineme, radši na teď nám, panové, nebojte se ničemu, to ty tu levely. Je to o to že jsem zpět vác, je to o to že level 10 otový, nebo spíš 9, co já vím, já to nehlídám tyto levely. Dáme si next level, tu resta level i level, takže je tu Will dacku Hunt 2019, takže pohodě prostě dneska to upravíme, co já vím, slepice nebo kachny, prosím, že by se mi porazil všechny, pojď. Jste mrtvé, no jo, jste mrtvé kachny, Kachny, pane Bože, zabít ty káchny, prosím vám, zabít 20 na kachen, je 20 na kachen, to je těžký, to je prostě nereálný, ty kachny zabijet. Prosím, kachny musím zabít, je yes, smrtvá. A dá už že by se měl činu ranou, je yes, smrtvé, no jo, půjde. Kachny tedy umírají jen tak, niž za nic, prosím. 9 kachen jsem zavu zatím, to je úplně málo, extrémně málo, čekal jsem, že zabiju více kachen, ale to ty kachny, prostě neumíraj, umzí, zemří, no jo, umří, pane bože, no jo, pojď, se umzeli tady, tak musím zabít tyto kachny, pojď, zabij ty kachny, prosím, že by, umří, umří ještě no, pojď, má 12 kachen, že by, prosím, mi život, zabil jsem ji 14, reálně, 15, můj na 16, prosím. dáme to, že by se mi dal porazit všechny tyto kachny, opět, že můj nás zabíl, prosím. Že by. Škoda, zabil jsem mi 17. Ty kachny jsou D, pane Bože, až tady, tyto kachny. Ta jsou kachny, no jo, poté budete mrtvé, no jo. Poslední rána a dáme to, pane Bože, prosím. Vydal to tento zápas, tento, tuto bitvu, prosím, že by hunting. Pojď, slepiče, vydal jsem. 19 reálně, co za 19 prosím. Vydal jsem, 20 nás jsem zabil, takže level to vydáme dáme si další level pokračování, dáme si next level a dáme si opravdu krátký cík, zase na téma panové. Jste mrtvé, no jo, vlastně bych kachy vám zabije, což je reálně, to je těžký hardcore, má to jen 2 minuty, což je 2 minuty, prosím, že by, Poté no jo, umri, umri, no jo, pojď, umri, kachnu no jedna, pojď. je kachen u sebe, a že by jsem zabil všechny kachny mu, na ne, prosím umrý, no jo, dneska dáme, dneska to jdeme, pane bože, prosím, no, zabij ty kachny, pozdějí šance na víru, že by jsem porazil tyto kachny, prosím, na to ještě minutu, vstáte minuta, to je těžký hardcore, prosím, kde kachny, a dáme to toto level, prosím, že by jsem porazil, prosím, Pane Bože, se snažíme zabít, reálně zabil 8 je, SBB, yes, 25 na kachen, takže je to to level, dáme si 20, je to prosím, že by, je to to ano dáme si quit level, je to to vy. jste prostě skvělí, jste prostě ujasní a moji nás se vidíme u dalšího dílu, to se si uvidí, já si myslím, že ale to krátka se nedí, u bátě stačí, dáme si go Minute to je Dáme si to ráne. nemám kojiny, ale přátelé nevadí, tak další věci, takže se prostě skvělí a uvidíme se u další nových her. Tak zatím, ciao, ciao.